V dnešním videu se podíváme na 50 aktuálně nejvzácnějších Fortnite věcí za celou její historii. Je to video od Alia a ten nám ukáže 50 aktuálně nejvzácnějších věcí. Schválně mi napište do komentáře, kolik toho máte z tohohle videa. Jdeme na to. Máme tady teda ještě daný dokonce kategorie. Rare, Amazing, Insane, Words, OK, nejvzácnější na světě. Schválně kolik toho budu mít já, budu vám taky říkat, jestli to mám nebo ne. 50, psycho, mám, ten se může ale vrátit s filmem. Příští měsíc. 2000 bucks to stálo. Na to, že to je 50, tak začínáme celkem vzácnou věcí. 1500 dní. Black Knight 49. To bych možná dal opačně spíš, ale určitě to taky bude vzácný, jo. Nebo takhle opačně, vlastně to je správně, sorry. 49, 48, to jsou postupně vzácnější věci. Black Knighta nemám, takže zatím mám jenom psycha. Banner, jo. Ten nemám, v té době jsem nehrál ještě. Vím, že ho má z CZSK tvůrců Alkan. Tenhle nemám, Twitch Prime jsem taky nezískal. Ale vím, že jsem se o to snažil, že jsme byli zrovna, myslím, že v Itálii v té době, no. Akorát jsem nevěděl, jak to získat. Mám druhý Eon. Oh. Jsem webku, ať vidíte. Ještě jde získat mimochodem Eon přes kód, ale docela jsou drahý kódy. Yes. Mám holku a kluka. Dostali teď Lego variantu, tak je třeba vrátěj. Nejvzácnější spolupráce aktuálně ze shopu. Nový, no. To bude dostupný teď, ne? Jako vzácný to bude v budoucnu, ale teď, že to je vzácnější jak Black Knight, to bych neřekl. Mimochodem, teď bude brzy dostupný znova další bonusová věc za kódy, Glider. Když tak mrkněte na poslední video na hlavním kanále na novinky. Ten mám, music packy jsem kupoval, no. A to mohou vrátit taky kdykoliv. Takže mám 3 věci, ne, 4? Už se v tom ztrácím, 3 nebo 4. 1800 dní. No a ten music pack, to můžu vrátit kdykoliv. Ru, yes. Vím, že třeba od nás si má Vrax. Nikdo snad jiný pořádně nekoupil z CZSK, Fortnite, youtuberů, streamerů, no. Ani Alkanič, myslím, že ji nemá. Ty kráso. Umbrelly? Yes, Snowflake. Ten naštěstí mám, kdyby vás zajímalo. V sezóně 2 jsme začali hrát s bratrem, no, Fonko. To bylo za challenge v chapter 2 na začátku, ne? 5 questů jste museli splnit. No počkej, complete stage 3 challenge, aha. To jaký grind jste museli dát? World Cup, ne? Jo. Ten mám taky. I ten Star Wars předtím. World Cup skin byl pouze v shopu 2 dny. Aha. Počkat, tohle je jiný emote. Tohle je za Liverpool spolupráci. To, co teď bylo vidět. Dark Scully mám.
Myslím, že ještě jako jde získat, ale nevím, jestli jde koupit u nás v Česku třeba ten Xbox vyloženě. Možná nějaká stránka to ještě má. Jo. Neexistují na to žádný kódy, bacha na to. A dobrá Dark Schooly. Stačí dát level 5, ale mít 500 V-Bucksů, no. Já jsem ani v té době jako nehrál, takže nevím, jestli bych v té době to koupil nebo nekoupil, no, takže... Who knows? Ale možná bych aspoň získal Mako Glider, no, kdybych to hrál v té době. Mám? Ta by se už neměla vrátit. No, teď se jako ty limitované věci trochu řeší s Fortnitem, že možná bude chtít vrátit. Teď vrátili do shopu Pickaxe, který byl v Chapter 2 za challenge. Uvidíme. Mám ikonika. Už jsem vám říkal několikrát, tak jsem ho získal. Zanu, yes. Ikonik nebyl špatný. Jo, Minty Pickaxe. Mám? Že jsme to dávali několik soutěží na Twitchi v té době. Před 4 lety. Mako. Mako. Free glider za level 25. Jo, on byl prej v shopu omylem jednou. Vůbec to ani nepamatuju, v té době jsem nějak jako skiny neřešil. Přes 2000 dní. V té době to jako Fortnite dělal hodně, no. Třeba i Floss přidali. A tam taky nebyla podle mě dohodnutá spolupráce. Tenhle ten spray mám, to bylo za první turnaj. Yes, ten mám, ten vím. Pamatuju, jak jsem to hrál, no. 50 her jste museli odehrát. Ty krásu. Jsem se v té době s tím štval, jo. Hot Marat? To bych dal níž teda. Jako bylo to shopu free, ale myslím si, že jsou vzácnější možná trochu věci. Jo, souhlas. Zombie Shambles was released to celebrate Fortnite Mez 2020, appearing in the daily items section and only costing 200 V-Bucks. A lot of players missed over it. To bylo v shopu pouze jeden den a už se to nevrátilo. Mohli by to dát do locker bundlu někdo. Já si myslím, že Neoversa je nejméně vzácná exkluzivka za konzole. Ale správně už nejde získat, no. Yes. Bylo to potom za turnaj. Schválně se někde bude znova World Cup. Twitch Prime je 25k první. Nemám, Twitch Prime mimochodem nemám, World Cup skin mám. Wildcat mám z toho byl dokonce
dokonce i návod, nebo openings to dokonce bylo. The console itself looks amazing with Fortnite designs and coloring. With no expiration date on redeeming this skin, you can get them online still, but stále jde získat. True. There's a bit of drama around Fresh? the Reflex skin. Teda Fresh, Reflex. It's an exclusive to Nvidia's GPUs in 2018. Despite the skin being exclusive, Epic accidentally sold it in the item shop for 2 days. Oni dali potom celý set do shopu, no. Meaning anyone could buy this skin without buying the Nvidia graphics card. This skin is now Pak vydali ještě červeno-černou verzi, ta byla potom jako exkluzivní, no. Je otázka, jestli tenhle skin se někdy vrátí. Mám. Balvin styl mám. Ani nevím, že jsem na tom eventu byl, ale mám ho. A ještě byl Ariana. Yes. Koukněte schválně, jestli ty styly máte. Honor. Mám. Tady ten jsem taky získal vlastně zadarmo přes obchod, no. A byly s tím docela problémy s tím skinem. Jo, a my byli legendární, ne? Nebo ne? Jenom epický? V turnaji bylo podle toho, jak jste se umístili. Ten je docela teď drahej. Dokonce myslím, že Xbox krabici tady mám, no. To mi poslal nějaký fanoušek. A byly dva vlastně různý kódy, jsou full bundle a zvlášť jenom skin. Zvlášť skin je levnější, celý bundle je dražší. Tohle je vzácný spray, ten nemám. To bylo těžké získat. Jasný, ale dal bych ho určitě níž tenhle ten skin. Zlatý píly, mě chybějí boty jenom. Už to zmizelo. Takhle uvidíte ve hře, jak vypadá. 3 levely mi chybějí, no, abych ho měl, myslím, že full. 350 level bylo potřeba dát. World Cup. Dropy. Že jo? Jo. To jsem byl na Slovensku, zase taky pamatuju. V té době. Indigo Kuno, ať už dají za PS-ko nový. A 240 účtů dostalo ban, to jsme řešili v sobotním videu. Účtu, jo, s tím skinem, takže jich je 5760 teď, nějak přibližně. OK, Wonderka. Tu jsem získal od třeba Maxe v té době. Možná pamatujete, kdo to byl, kdo to je. Dobrá, no, Dodo skin. Ne. Jo, to bylo přes Discord. Byly 4 věci, já vím, že mám 3, tu první jsem nezískal, protože to bylo ve 2 ve 3 ráno, nebo v kolik jste museli hrát Fortnite. Tenhle je vzácný celkem, no. Snažil jsem se získat, ale nedopadlo to. Mě jenom přendali V-Bucksy, ne pickaxe. Impossible, tak schválně. Mám. Teda nevím, jestli to je až tak vzácný, že tak vysoko, ale jako jo. Galaxy mám.
And the fact that they accidentally brought it ještě. back to the item shop, but they did make it up to the original owners that bought the Nvidia graphics cards. They released a stealth version of the skin. Ten taky je celkem vzácný, no. Ale ne jak Galaxy, ne jak Double Helix. Meaning this version is a truly rare version of the skin. The Dog spray was only available to To those co who je? got 8 Nemám. points in the Solo Collegiate Cup during Chapter 4, which is not that old. Solo except to turnaj. get into this cup, you had to be a student studying in the US or Canada. Jo, to Making it šlo a pouze v limited Americe entry jako pool to pro who could studenty, even no. play. And only true grinders managed to get the level 500 Banner. banner icon during Chapter 2 of Fortnite. This is before XP maps, XP glitches, and any easy Tak ten bych ways možná to get měl XP. mít. And the only way to get it was winning multiple times a day. Thankfully, the season lasted for a long period, making it possible to nejsem si jistý s těma banerama, ono jich bylo strašně hodně. Double Helix, ej, minulý rok jsem ho získal. Jediná exkluzivka za konzole, která mi chyběla. Ne, nebojte, $20,000 jsem za to fakt nedal. To určitě ne. To nemám, ten je taky vzácný, no. Teď bylo vtipný, jak vrátili toho Balvina. Doufám, že to nebude v tom videu. Epic Games banner? To ani nevím, že Epic Games banner. The only way to identify that they truly are someone that works at Epic Games. The Spiral Specialist and Sideline Commander outfits have a really odd story, as these are actually identical duplicate skins to the two original NFL referee skins from 2018. When they produced a new NFL set, to dostali tvůrci ty dva skiny. Myslím, že má dokonce Tifu na svém původním účtu. So barely anyone in the world. The duplicate referees were sent to those creators' accounts, but scrapped before the skins actually entered the item shop, meaning only a few creators in the world own these exclusive skins. Myslím, že Tifu to dostal. Top 2 banner, STVčko. Is the Alpha Tester Level 11 banner icon. Back in Nemám. 2017, when Fortnite was jsem nehrál. alpha testing the game, so way before it was released to the public, players would get a different version of the Alpha Tester banner for each alpha test they participated in. To unlock the Level 11 version, you had to complete 11 different Ono těch bannerů bylo ještě jako více verzí, no, podle levelů. Even managed to actually do this? Maybe held by only one, maybe a few people in the entire world. Which leads us on to the world's rarest Fortnite skin. Co vybral do této listu? Story behind it, and I still hope does get released one day. Tied to something called the Annual Pass. That was never released and instead changed to the Fortnite Cruise subscription that we have now. Titan the skin. Annual Pass would see you pay just over 7,000 V-Bucks to get all the battle passes for that year and some exclusive cosmetics with it. Tohle měli v plánu udělat před crew členství. And find a secret store link that allowed them to buy the annual battle pass despite it not being released, and as a result obtain this brilliant bomber skin, an exclusive skin that was connected to this bundle, allowing a handful of people in the world to get this skin on their account. Pár účtů ho má, no. Ale nepoužívají ho, protože by mohli dostat kvůli tomu ban, když ho budou mít ve hře, když s ním budou hrát. No, dámy a pánové, tohle byla top 50 nejvzácnějších věcí od Ali A. Napište mi schválně do komentáře, kolik toho máte, a my se uvidíme u dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.